Čau lidi, teď si zahrajeme s kámoškou Roblox, ale tentokrát si zahrajeme něco jiného, ale Maple Hospital, nebo Brookhaven. Brookhaven si zahrajem. Kámoška je tady vedle mě, takže si zahrajeme Brookhaven, takže si kamarádko nachystej Brookhaven, ale nemačkej ještě na zelený, protože musíme počkat. Když tak, pokud nevíš, jak se tomu říká, je to joint. Join. Já si musím tady tohle vymazat. Já se omlouvám za zdržení, ale bylo to nutné. A rychle to natočit, protože vy víte, co bylo v posledním videu, co jsme říkali. Ano, to jsme říkali. Ani. Neumo. Já jsem ani neumo. Ty se furt